do večera je v jednom polesku. Vadí, jak to špatně, ona je pod dolem. Káva si na přání v rádiu dám zpívají, tak proč mě nikdo nemá rád? Klízí, že hlípe a vaří, listuje ve starém adresáři za volá. A půl hodiny mu říží, se má snažit jako ten druhý. Jenže, co když to všechno jinak? Co když černá není špína? Možná jako spousta lidí nechápe, že blbě vidí. Bye.